Původňující poprosím pana Vramuse za hosty. Ja tú sériu zhodnotím komplexne. Ja si myslím, že výkon celého mužstva podporený naozaj vynikajúcim brankárom Šindlážom. Ja si ten postup je určite plne zaslúžený, lebo sme vyhrali dvakrát v Budejoviciach a jednoducho vo väčšine zápasov sme ich prevýšili, čiže naozaj tá kvalita sa u nás prejavila a hovorím, ten postup je zaslúžený a je to práca celého mužstva. Děkuji. Domácího trenéra. Tak někdy je to strašně jednoduché, že jo. Vítkovice prostě jsme našli cestu to, co se dají vyhrát tady a my jsme ji nenašli. Tak gratuluju Vítkovicům postupu. A nás to tady končí. Děkuji. Tolik úvodní slovo trenéru a poprosím o případné dotazy. Dotaz na pana Vramuse. Nehodilo se, že by se třeba nasadili čtvrtou lineu? Jste hráli svůj zápas na tři útoky, to bylo extra enormně náročný pro ty hráče. Hrali sme na 4, pokiaľ sme dostali gól na 2-1, potom už na 3 a samozrejme tých chlapcov poznám, čiže viem, čo od nich môžem očakávať a oni s tým nemajú problém zvládnuť to na 3-5, čiže už v tejto chvíli sme sa presvedčili, keby náhodou ďalšia séria išla ďalej, že to zvládneme. Děkuji. Pane Vramuse, jestli jsem dobře rozuměl, vy jste říkali, že jste byli lepší mužstvo. Jste říkali, že jste byli lepší. A jak si máme vysvětlit, že váš brankář měl o 25 zákroků víc? Ja si myslím, že brankár je na to, aby chytal tie strely, ktoré mal. Keď sa domáci nepresadili, tak ja si myslím, že to, ktoré mužstvo vyhrá, tak vyhralo zaslúžene. Děkuji. Poprosím o další dotaz. Jody? Já se to pan Vejsel, jestli si taky myslíme, že vyhrál zaslouženě. Jestli si myslíte taky, že vyhrál zaslouženě mužstvo Vítkovic? To nehaje vůbec žádnou vlny. Nikoho nezajímá, jestli zaslouženě, nezaslouženě, jsem zase to říkal. Oni tu cestu našli, my ne.